Zkoušky správnosti, strana 27, cvičení 2, přečteme si zadání. Proveďte zkoušky správnosti a rozhodněte, zda jsou příklady vyřešené správně. Tak se do toho pustíme. Vidím tady sloupeček AB, vidím, že všechny příklady jsou na násobení, které máme kontrolovat. Takže si zopakujeme, jak kontrolujeme násobení. Ano, Pomocí dělení. Takže 9x3 rovná se 27, zkontrolujeme. Pomocí dělení odzadu. 27 děleno třemi, poctivě vypočítáme. 27 děleno třemi rovná se 9. A teprve teďka se podíváme, jestli se to shoduje. Čili ten výsledek se musí shodovat s prvním činitelem. To se shoduje. Čili. Tento příklad 9 x 3 rovná se 27 je vypočítán správně. Jdeme dál. Druhá ukázka. 8 x 5 rovná se 35. Zkontrolujeme, jak dělením odzadu. 35 děleno 5 rovná se poctivě vypočítáme, rovná se 7, ano, a teď to porovnáme. Ale to se nerovná 7, 8. Takže zakroužkujeme nebo zakřížkujeme ne a dáme to do pořádku. No, ono také 8x5 nerovná se 35, ale 40. Takže tady jsme objevili chybu. Paráda. To je dobře, když si člověk tu chybu najde a může si ji opravit. Ukázali jsme si dva příklady. Pro jistotu ještě jednou zkontrolujeme. Výborně, všechno to, co jsme počítali, svítilo zeleně, takže jsme tam chybu neměli. Přejdeme na další sloupečky, sloupeček C, sloupeček D. Když si je celkově prohlížím, vidím, že jsou všechny příklady, které máme zkontrolovat na dělení. Čili jak kontrolujeme dělení? Ano, násobením odzadu. Takže 18 děleno 9 je rovná se 2, zkouška správnosti 2 odzadu násobením krát 9, poctivě spočítáme, rovná se 18. Porovnáme tento výsledek s dělencem 18, 18, výborně. Tady bylo počítáno správně a dokázali jsme to zkouškou správnosti. Jdeme dál. 63 děleno 7 rovná se 8. Jdeme zkontrolovat. Dělení kontrolujeme násobením odzadu. 8 krát 7 rovná se, poctivě spočítáme, kolik je 8 krát 7, rovná se 56. Porovnáme 56 s dělencem 63, a to není stejné. Čili tento příklad 63 děleno 7 rovná se 8, není správně vypočítán. Zkouška dopadla jinak, takže to opravíme. Kolik je 63 děleno 7? Rovná se? Ano, 9. Takže tady byla chyba a my jsme ji pomocí zkoušky správnosti odhalili. Pro jistotu ještě zkontrolujeme. Všechno tady svítí zeleně, takže to bylo opravdu správně zkontrolováno. No a vy si půjdete pamatovat, že zkoušku správnosti násobení děláme. Prováníme dělením odzadu a. Udělení zase násobením také odzadu. Vždycky ale pozor, tu zkoušku správnosti poctivě vypočítejte.